Vážení studenti a vážená poroto, dovolte mi, abych se vám představila. Mé jméno je Jitka Baranáková a dnes jsem si pro vás připravila středoškolskou odbornou činnost na téma Radim Gaudentius, první arcibiskup polský z rodu Slavníkovců. Na úvod bych vás chtěla seznámit se třemi cíly mé práce. Tím prvním bylo seznámit veřejnost s osobností Radima Gaudentia skrze moji praktickou část, dále informovat o významu slavníkovského rodu, z něhož právě Radim pocházel, a také popsat jeho život od narození až po svatořečení papežem. Ve své práci jsem využila různých druhů zdrojů, od legend, kronik až po internet. Svoji prezentaci jsem se rozhodla rozdělit si do tří části. Tou první je rod Slavníkovců, jako druhé přijde na řadu Radim Gaudentius a třetí jsem se rozhodla, že bude praktická část. Rod Slavníkovců se uchýlil v českých zemích v první polovině 10. století a název vznikl díky Františku Palackému, který ho pojmenoval podle nejvýznamnějšího představitele rodu Slavníka. Sídlem byla Libice nad Cidlinou a během 20. let 20. století zde proběhly archeologické výzkumy díky panu Rudolfu Pekařovi. Územní rozsah rodu byl veliký, jak můžete vidět na mapě. Tou zelenou tečkou je právě rod Slavníkovců a tou červenou je rod Přemyslovců. Územní rozsah popsal Kosmas ve své kronice společně také s Dalimilem. A mezi hradiště patřila například Kouřim, Vrbčany, Malín a i zmiňovaná Libice. Dále zde mohly také patřit obce Čáslav a Radim. Hradiště v Libici nad Cidlinou vzniklo v mladší době bronzové a ve středověku zde vedla královská stezka do Polska. V 9. století toto hradiště zažívá rozmach v podobě Přemyslovců. Bohužel ti ale byli posléze vyvražděni a přichází zde Brušovci. Poté se ale na tomto hradiště nedělo nic významného a až 30letá válka toto hradiště naprosto zničila. Slavníkovci se věnovali jisté činnosti a to ražbě mincí. Po smrti Slavníka roku 981 se vlády ujal Sobibor, který se rozhodl využít hradiště Malín a Libici k těžbě mincí. Bohužel vztahy mezi rody Přemyslovců a Slavníkovců se tím pádem zhoršovaly, protože Slavníkovci chtěli víc a to tak vyvrcholilo poté slavníkovskou tragédii. Původ Slavníkovců je dosud neznámý, mohli to být zaprvé potomci Slavské dynastie, anebo také potomci Přemyslovské dynastie a existuje také možnost, že mohli být spjatí s Mojmírovci. Příbuzné Radima Gaudentia můžeme rozdělit dle příbuzenské linie na potvrzené a nepotvrzené. Mezi potvrzené řadíme Slavníka společně s jeho manželkou s Česislavou a jejich 6 synů, tedy Vojtěcha, Sobibora, Pořeje, Pobraslava, Spytimíra, Čáslava. A mezi nepotvrzené poté Komse, Voka a Radislava. Dále bych vás chtěla seznámit s druhou částí mé práce, tedy částí, která se zabývá přímo osobností Radima Gaudentia. Radim je slovanské jméno a znamená v češtině kdo má rád mír, neboli svět. Radim se narodil mezi lety 960 a 970 v Libici nad Cidlinou a jeho matkou byla nejspíše nějaká ze souložení knížete Slavníka a otcem tedy Slavník. Dětství byl vyučován radou na Libici a poté se přesunul do klášterní školy v Magdeburku, kde studoval 7 svobodných umění. Po studiu se uchýlil do biskupského domu v Praze, kde byl společně s Vojtěchem a žil zde. Po 5 letech se společně s tímto bratrem odebral do Říma. Zde byl přijat královnou Teofanou, tedy matkou Ota III., a která je tedy poslala za opatem Nilem, který sídl v klášteře Monte Cassino. Ten je ale poslal zase zpět do Říma na Aventinu,
kde byli přijatí mnichy a získali zde jméno, Radim získal jméno Gaudencius a Vojtěch získal jméno Adalbert. Byly to žeholní jména. Po několika letech se ale uchýlil zase zpět do Čech, kde Vojtěch založil přemyslský klášter, ale bohužel ani tyto léta v Čechách nepomohly a bratři opět odcházejí zpět do Říma. Vyvraždění Slavníkovců proběhlo během dvou dnů, 27. září a 28. září. Byli vyvražděni všichni, včetně žen a dětí a čtyř bratrů. Za tímto vyvražděním stáli Bršovci, kteří se pravděpodobně chtěli pomstit Slavníkovcům, anebo také jistí předáci, kteří vládli místo Boleslava II. Spousta lidí si myslí, že to byl právě Boleslav II., jenomže tento nebyl, protože trpěl mozkovou příhodou. Vojtěch s Radimem se dozvěděli o vyvraždění v Římě a proto se tedy rozhodli jít ke knížeti Boleslavu Chrabrému do Polska. O několik později se oba dva bratři vydali na cestu do Cholina, bohanským Prusům, aby tuto skupinu obyvatel získali na křesťanství. Bohužel se jim to ale nepodařilo a 23. dubna 1997 Vojtěch umírá. Jeho ostatky jsou uchovány v Třemešně. Poté Radim odchází zpět do Říma, kde je 2. prosince 1999 zvolen arcibiskupem papežem Silvestrem II. Radimovo působení v Polsku začíná Hnězdenským sjezdem, kdy bylo vyhlášeno arcibiskupství. Radimovi byly přiděleny diecéze Krakovská, Vratislavská a Kolobřišská. Bohužel ale jeho arcibiskupské panování se neobešlo bez sporu. Měl spor s poznaňským biskupem Ungerem, jehož provincie zde nepatřila. Podle polské legendy Gala Antonima byl celý polský národ díky němu uvrhnut do kladby. Bohužel úmrtí neznáme. Traduje se, že to bylo tedy 12. října 1006, mohlo to být taky rok 1018 nebo také rok 1020. Radim byl pohřben v katedrále a během Přetislavova tažení do Polska byl poté převezen do Prahy do katedrály svatého Víta. Radimův kult byl oslavován už od 14. století, Polsk o století dřív. Roku 2003 byl přesunut do Hnězna, do baziliky svatého Radima Gaudencia a roku 2004 byl svatořečen papežem Janem Pavlem II. Mezi zajímavosti patří například římskokatolická farnost Radima Gaudencia v Hnězně, sousoší svatého Vojtěcha, Radly a Radima Gaudencia na Pražském hradě, anebo také sousoší svatého Vojtěcha a svatého Radima v Libici nad Cidlinou. Zde máme sousoší na Libici a zde máme baziliku. Dále bych se chtěla podívat na poslední část, tedy praktickou část. Tuto část tvořily webové stránky, zde máte odkaz. Mezi použité metody patří například bibliografická, dále jsem využila kvalitativní přístup a sekundární analýzu dat a výzkum terénní, desk research. Toto je úvod stránky, toto je životopis. Toto kvíz, pokud si ho vyplníte, tak se dozvíte více informací o Radimovi a tyto informace si také ověříte. Také zajímavosti zde nesmí chybět, také fotoalbum. A na závěr bych sem chtěla říct, že všechny ty fotografie, které jste viděli v pozadí, jsou mé vlastní a ještě narychle ukázat pár příruček. Zde máme Libici, zde máme Slavníkovské mincovnictví, pár příruček z Hnězna, přímo Hnězenské dveře a Hnězenskou katedrálu a také zase Hnězenské dveře a Hnězenskou katedrálu. To je ode mě vše a děkuji za pozornost.